Spišská sobota a Spišská Bela, ďalší cieľ našich jarných turisticko-vlastivedných kilometrov. Múzeum Jozefa Maximiliána Pecvala, rodáka zo Spišskej Belej, dôstojne pripomína tohto slovenského matematika, optika a profesora viedenskej techniky. Spišská sobota vznikla na křižovatce obchodních cest. K jejímu názvu určitě přispěly tradiční sobotní trhy. Dodnes si zachovala ráz středověkého města, ve kterém dominuje kostel svatého Jiří. 450 let starý oltář je dílem slavného mistra Pavla z Levoče. Na oltáři chybí dočasně poslední večeře páně. Je teď v Levoči jako součást výstavy k výročí díla mistra Pavla z Levoče.